Pokud je budoucí student bradavic z mudlovské rodiny, bude pro něj hostinec Děravý kotel nejspíše prvním místem, kde pořádně okusí atmosféru světa čar a kouzel. Jistě, nějaké kouzelné schopnosti se projeví během prvních 11 let života. Navíc některý z pracovníků školy by měl osobně informovat vás i rodiče o možnosti vaší budoucí dráhy, nicméně to vám asi jen těžko ukáže, jak to ve světě magie vypadá. Výše zmíněný hostinec je tak vlastně skutečnou branou do něj. A tou musí projít každý, kdo se chce na svou dráhu kouzelníka vypravit. A nejen proto si v dnešní Potterově hodince povíme vše, co víme o Děravém kotli. Než začne samotný příběh tohoto místa, dovolte mi, abych poděkoval všem členům, co podporují tento kanál. Jejich jmenný seznam najdete na konci videa. Stejně tak děkuji všem, co od posledního videa přispěli na jejich tvorbu pomocí tlačítka Super díky. Teď už se pusťme do vyprávění o Děravém kotli. V Londýně je mnoho zachovalých starých hostinců, které stojí na stejném místě už stovky let. Tou skutečně nejstarší, dosud stojící a fungující hospodou, by ale podle všeho měl být právě Děravý kotel. Má se za to, že byl vybudován lehce po roce 1500 společně s celou ulicí, která se nachází přímo za ním, tedy Příčnou ulicí. A právě proto je adresa Děravého kotle číslo 1. Vstup do hostince se v současnosti nachází na Charing Crossroad, kde se kromě jiného nachází spousta obchodů s knihami. Právě proto chtěla autorka zasadit vstup do magického světa právě sem. Kromě jiného si totiž kouzelníci na Příčné ulici kupují právě knihy, a tak ta jistá spojitost s antikvariáty a dalšími prodejnami je docela zjevná. Děravý kotel ale měl ve skutečnosti stát na svém místě daleko dříve, než někdo o budování této mudlovské ulice zvané Charing Crossroad vůbec přemýšlel. Původně byl viditelný pro všechny, dokonce i pro mudly. Zákon o utajování vstoupil v platnost asi 200 let po jeho zbudování a nikdo se tak neobtěžoval ho opatřit ochranou před nekouzelníky. K mudlům, co do hostince zašli, se sice místní personál snažil chovat vlídně, avšak málo kterého z nich opravdu stačil obsloužit. A když už se to povedlo, málo kdy stačil takový člověk dopít alespoň první korbel piva. Oblečení obou skupin se v tu dobu možná celkem shodovalo, ale poletující předměty, nádobí, které se samo umývá, nebo pobíhající tvorové, které si jejich majitelé dost dobře nestrážili, cokoliv z toho mohlo příchozího mudlu vystrašit natolik, že zmizel jako pára nad hrncem. Také ho ani nenapadlo mluvit o tom, co viděl. Buď by ho považovali za blázna, anebo by ho rovnou upálili. A pochopitelně pak kolem této hospody ani neprošel, když to nebylo nutné. Takový zážitek si asi úplně nechtěl zopakovat. Poté, co byl zmiňovaný zákon o utajování zaveden, vznikla otázka, co udělat s Děravým kotlem. Byl důležitou spojnicí do světa magie. Na druhou stranu byl snadno odhalitelný, obzvlášť díky stále se rozšiřujícímu Londýnu. Tehdejší ministr kouzel Uli Gemp nakonec povolil, aby Děravý kotel zůstal na svém místě tak, jak je, a aby plnil nadále svou funkci. Bezpečné útočiště pro kouzelníky bylo obzvláště v této době potřeba, a tak bylo použito mnoho ochranných kouzel, aby byl hostinec pro mudly neviditelný. Bylo také třeba, aby se příchozí kouzelníci chovali velmi obezřetně a nevzbuzovali při vstupování do skrytého místa pozornost. Hostinskému zůstala zodpovědnost pouštění osob na Příčnou ulici, jelikož vchod byl zachován ve zdi dvorku Děravého kotle. Tehdejší hostinský byl tímto tak poctěn, že se pokusil na počest ministra uvařit prémiové pivo. Gemp's Old Gregorius. Česky bychom to mohli přeložit asi jako Gempovo staré družné, které však nebylo žádnou skutečnou poctou. Chutnalo tak příšerně, že dodnes je vypsána 100 galónová odměna pro toho, kdo by zvládnul vypít celou pintu najednou. Odvážlivců však postupně ubývá, protože je jasné, že je to téměř nadlidský úkol. Možná tak s lektvarem Felix Felicis by se to mohlo podařit? Nějakou dobu si pak Děravý kotel žil svým tajným životem. Přicházeli a zase odcházeli kouzelníci, co tudy jen procházeli, zastavili se na pivo, jídlo či pálenku, nebo se v horních patrech ubytovali na svých cestách. Velkému problému však musel hostinský a vlastně celé ministerstvo čelit v 19. století. Neustávající modernizace Londýna dospěla i na Charing Crossroad, kde by podle nových plánů mudlovských architektů byla hospoda srovnána se zemí. Dost možná byla hospoda nezakreslitelná, a tak její místo mohli snadno projektanti označit jako vhodné místo například pro obchodní dům. Tehdejší ministr kouzel Ferris Spevin se pokusil přesvědčit starostolet 7-hodinovým projevem, kterým chtěl obhájit zboření hostince a zavedení nové cesty na Příčnou ulici. Právě v průběhu jeho proslovu ale kouzelníci nelenili a očarovali všechny architekty a projektanty, co se na rekonstrukci podíleli. Kouzelníci se pro zachování své oblíbeného spůdky nebáli údajně použít ani kletbu Imperius. Buď jak buď, podařilo se jim v mudlovských plánech vytvořit místo, kde dodnes hostinec stojí. Architekti se pak jistě podivovali, proč nechali mezi domy tak podivnou mezeru. Když se ji však rozhodli zkontrolovat, zjistili, že tam ve skutečnosti vlastně žádná není. Díky kouzlům totiž není Děravý kotel vidět a ostatní dvě budovy vypadají, jako by mezi nimi žádné volné místo nebylo.
A tak se v obavách z nějakých nesrovnalostí s touto anomálií architekti smířili a nechali situaci tak, jak je. Děravý kotel tak na svém místě stojí dál. Hostinský Tom si v něm mohl čepovat pivo a přivítat i Harryho Pottera, když si poprvé přišel na Příčnou ulici nakoupit vybavení do školy. Jak jsem na počátku říkal, i pro Harryho to bylo velké překvapení, jak vlastně takový svědčar a kouzel vypadá a že je v něm slavný. Toho dne si s ním podal ruku snad každý v děravém kotli, Doris Crawfordová si přišla dokonce několikrát. Je ale pravda, že za ta léta do hostince zřejmě nikdo moc neinvestoval. Asi i proto, že má zákazníky de facto jisté. Je to sice ideální místo, kde se dozvědět novinky z kouzelného světa, nejspíše i nějaké ty drby, ovšem hostinec už je zašlý a zanedbaný. Stále ale působí útulně a na trochu rozvrzané postele si zvyknete celkem záhy poté, co do nich ulehnete. Navíc hned za dvorkem se rozléhá Příčná ulice, kde pořídíte téměř cokoliv, co kouzelník a čarodějka může potřebovat. A tento nákup můžete završit v cukrárně u zmrzlinového poháru, zatímco si budete číst denního věžce, jinotaj nebo týdeník čarodějek. I Harry si nějakou dobu užíval pobyt v tomto hostinci, především tedy ve třetím díle, kdy se tam ubytoval po útěku od Dursleyových, víceméně s požehnáním Corneliuse Popletala, kterému se velmi ulevilo, že se mu nic při útěku nestalo. Právě v tu dobu totiž utekl Sirius Black. Jinak ale nutno říci, nedostal hostinec žádný výrazný prostor v příběhu a de facto ani není k tomu žádný velký důvod. Je sice branou do magického světa, tedy alespoň částečně, nicméně sám o sobě není až tak zajímavý. To ale neznamená, že toto nesice úplně zajímavé místo je nedůležité. Kdo ví, jak bychom bez něj chodili na Příčnou ulici? Možná by to bylo vyřešeno podobně jako třeba v případě nemocnice svatého Munga, kam se vstupuje de facto vitrínou. Nebo by v provozu zůstala pouze ta zeď, o které jsme mluvili a která se teď momentálně nachází právě na dvorku děravého kotle a na Příčnou ulici vás vpustí jednoduchým poklepáním na určité cihly. Škoda, že nám mudlům je tady toto místo odepíráno a asi ho nikdy neuvidíme. Já doufám, že se vám dnešní díl, který byl zaměřený na asi nejznámější hostinec ve světě čar a kouzel, líbil a pokud ano, určitě můžete dát like. Samozřejmě mi do komentářů můžete psát návrhy, jaké témata byste chtěli vidět na tomto kanále a já je rozhodně zvážím, i když se tu třeba nemusí objevit. Vaše tipy mi hrozně pomáhají a motivují mě, abych tvořil dál, protože tady tato komunita je fakt úžasná a mockrát vám ještě jednou chci poděkovat za veškerou podporu, kterou poslední dobou tady těmto videím dáváte. Nezapomeňte mrknout do popisku, kde najdete odkaz například na můj Instagram, mám v plánu trošičku více ho oživit, přidávat tam různé obrázky a fakty, no to se dozvíte asi skrze komunitní stránku. Pokud videu dáte like a kanálu odběr, tak mě samozřejmě taky velmi potěšíte a já budu hlavně doufat, že se společně uvidíme u dalšího dílu, ať už Potrovy hodinky, magické sedmičky nebo jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.